Chcete lidi? Já jsem Methloun a vítám vás u nového videa. Dnes je to video, že jsme si založili crew jménem Stalm Squad, tak budu rád, když dáte všem členům odběr a dáš follow a sub naší crew. A v naší crew jsou lidi jako Shadow, Alomen, Lordík, Teamer, Pik a nakonec já Ext. Díky moc a zatím bye bye.